Omluvte mě, pane, umím nadhazovat, pošlete mě tam. Vyautuju je všechny. Trenér se ani neotočil, vypadni z mýho hřiště, ty zahradníku. Tomáš se ani nehnul. Procházka přistoupil blíž. Syn, chudej romský kluk, co smrdí posekanou trávou. Nepatříš sem. Děcka jako ty nenadhazují, ty jen sekají. Zmiz ze pátky za ten plot, než na tebe zavolám policajty. Celá tribuna vybuchla smíchy. Někdo zapnul živé vysílání na mobilu. Ani jeden člověk neřekl, ať toho nechají. Ani jediná duše na těch tribunách si nedokázala představit, co se stane v zápětí. Nebo jak draho tenhle smích každého z nich vyjde. Pokud tohle sledujete, dejte rovnou odběr a napište do komentářů, odkud posloucháte. Tohle je příběh Tomáše Šepka, 14 let. Žádná rukavice, žádné kopačky, žádné peníze. A 3 nadhozy, které přiměly celý basebalový areál stichnout k smrti, než úplně explodoval. Začalo to 1. červencovou sobotu na místě, kdy vám už parkoviště řeklo všechno, co jste potřebovali vědět. Budík Tomáše Šepka zvonil každé ráno ve 5:45. Ne proto, že by ho čekalo něco vzrušujícího, ale protože gauč se do 6 hodin vždycky rozpálil. Jakmile sluneční světlo dopadlo na přední okno babiččina starého dělnického domku, polštáře se proměnily v plotnu a se spánkem byl konec, ať se vám to líbilo nebo ne. Tomáš neměl vlastní pokoj, měl pohovku s napínacím prostěradlem zastrčeným za polštáře a tenkou dekou složenou v nohách. Jeho oblečení žilo v plastové bedně vedle televizního stolku. Každé ráno stejný drill. Složit deku, narovnat polštář, udělat z gauče zase kus nábytku. Udělat to tak, aby to vypadalo, že tam nikdo nespal. A snídaně byly cereálie v hrnku na kafe. Měli málo misek už nějakou dobu. Babička se po ránu pohybovala pomalu. Špatná kolena, stuhlá záda, ale mléko bylo vždycky studené a krabice čokoládových kuliček byla vždycky plná. To byl její jazyk. Neříkala miluji tě ve 5:45 ráno. Říkala to studeným mlékem a plnou krabicí cereálí. Než Tomáš vyšel ze dveří, udělal to, co dělal každý boží den. Šel dozadu, vzal odřený teniskový míček z plechovky na schodech a postavil se čelem ke zdi ze škvárobetonových tvárnic za domkem. 3 nadhozy, první plác do zdi nízko a vlevo, druhý trefil přesný střed ve výšce hrudníku čistém lasknutí, které se odrazilo od sousedova přístřežku na auto. Třetí, to nejlepší, si vždycky nechával na konec. Práskl do tvárnic tak silně, až se odloupla šupinka barvy a snesla se k zemi jako šedá sněhová vločka. Babička se dívala z kuchyňského okna. Nikdy neřekla ani slovo, jen přikývla pomalu, jako by počítala něco, co viděla jen ona. Tomáš vrátil teniskový míček zpátky do plechovky, popadl kolo a jel 3 kilometry po Kolbenově ulici do basebalového areálu na výšinách. Nejel tam hrát. Jel tam sekat trávu. Areál na výšinách byl jiný vesmír. 4 nedotčená hřiště s laserem zarovnaným vnitřním polem z antuky. Elektronické výsledkové tabule s plnobarevnými displeji. Sponzorské banery od ortodontistů a prodejců luxusních aut lemovaly ploty ve vnějším poli. Rodiče přijížděli ve stejných týmových polokošilích a stavěli rozkládací stany s objednanými táci s občerstvením. Parkoviště vypadalo jako autosalon. Kodiaky, bavoráky, Mercedesy. Každé přední sklo chytalo ranní slunce. Každý nárazník se pyšnil nálepkou elitní ligy. Tomáš tlačil půjčenou sekačku přes vnější pole v ustřižených kraťasech a pracovních botách. 1000 korun každou druhou sobotu. Správce hřiště Eda ho měl rád, protože chodil včas a nestěžoval si na sekání okrajů. To byl celý pracovní pohovor. Ukaž se, nestěžuj si, dostaneš zaplaceno. Zatímco Tomáš sekal, o 50 metrů dál se rozcvičovali kluci v jeho věku. Měli na sobě stejné dresy s vyšitými jmény na zádech, nosili personalizované tašky na pálky, měli trenéry nadhazovačů, instruktory pálkařů a soukromé trenéry, kterým jejich rodiče platili od hodiny, kopačky za 5 000, pálkařské rukavice na míru. Ti kluci měli všechno, co baseballista mohl potřebovat. Nikdo se nepodíval na kluka, který tlačil sekačku, byl to jen doplněk. Zvuk v pozadí, neviditelný. Ale Tomáš se na ně díval.
Když dodělal vnější pole, zaparkoval sekačku za kůlnou na nářadí, došel k zadnímu mantinelu a postavil se za drátěný plot. Prsty prostrčil kovovými oky pletiva a sledoval je. Nejen tak mimochodem, ne jako znuděný kluk, co zabíjí čas. Tomáš studoval, oči mu sledovaly dráhu paže každého nadhazovače, hrty se mu pohnuly, když točené nadhozy protínaly domácí metu. Počítal rotaci, sledoval body vypuštění míčku způsobem, jakým hudebník čte noty, instinkt, posedlost, ticho. Tohle ho nikdo nenaučil. Naučil se to z knížky o mechanice nadhazování z knihovny, kterou si už 4krát prodloužil. Trénoval úchopy na teniskovém míčku, protože teniskáky byly zadarmo a basebalové míčky ne. Zeď ze škvarobetonových tvárnic na sobě neměla namalovanou strike zónu, ale Tomáš si ji odnížil metrem a rohy vyškrábal kamenem. Ta zeď znala jeho ruku lépe než jakýkoliv trenér, co kdy žil. Pak tu byl manažer Dávid Procházka. Procházka přijel na výšiny jako chlap, co vchází do budovy se svým vlastním jménem. Golfový vozík, pilotky na očích, desky nacpané pod paží jako generálská hůl. Štěkal cvičení podle příjmení. Vedl trénink jako vojenský tábor. Rodiče kolem něj kroužili, třásli mu rukou, nabízeli balenou vodu, ptali se na rozlosování turnaje s takovou posvátnou úctou, jakou si většina lidí schovává pro doktory. Procházka vedl Tygry z výšin, elitní cestovní tým do 14 let. Sezónní poplatek 60 000 korun. A to nezahrnovalo vybavení, cestování, ani volitelný, ale silně doporučovaný zimní nadhazovačský kemp na Floridě. 300 000 za 10 dní. Jednoho odpoledne Tomáš sledoval, jak si Procházka vzal stranou jednoho kluka, aby mu opravil mechaniku hodu. Procházka klukovi řekl, aby při vypuštění zamkl loket nad ramenem. Ta instrukce byla špatně, úplně špatně. Zamknutí lokte v takovém úhlu, bez úpravy úhlu zápěstí, zabíjí rychlost a namáhá rotátorovou manžetu. Tomáš o tom četl, otestoval to proti zdi, viděl to až v kostech, neřekl nic. Jeden z rodičů se Procházky jednou zeptal na otevřené nábory. Manažér se jen zasmál a ani se nezastavil. Neděláme otevřené nábory. Tohle není žádný kroužek pro amatéry. Tomáš to slyšel přes pletivo, podíval se na ještě jednu směnu, pak sedl na kolo. Ale dnes ho něco zastavilo. Začínající nadhazovač Tygrů se trápil. A to nemálo. Ten kluk se úplně sypal. Rychlé fastbaly mu lítaly vysoko a točené nadhozy se zarývaly do hlíny. A každý nadhoz z něj vysával víc a víc sebevědomí. Tribuny to viděli. Trenéři to viděli. Dva skauti, co seděli na skládacích židličkách za domácí metou, to viděli naprosto jasně. Tomáš přestal šlapat. Položil jednu nohu na asfalt a otočil se zpátky k plotu. Byla to předváděcí akce Showcase, ten typ soboty, která na výšinách všechno ještě víc vyostřila. Banery vypadaly ostřeji, křídové čáry vypadaly bělejší, rodiče seděli rovněji, protože dnešek nebyl trénink, dnešek bylo představení a ty dva muži na skládacích židličkách za domácí metou byli publikum, na kterém záleželo. Starší skaut měl na sobě větrovku a psal si do poznámkového bloku propiskou, která vypadala, že ji má v kapse už 10 let. Ten mladší balancoval s iPadem na koleni a ťukal si poznámky jedním prstem. Byli tam, aby ohodnotili paže pro regionální rozvojové programy. Ten typ potrubí, které proměnilo kluky ze sobotních týmů na středoškolské naděje a středoškolské naděje na dopisy se stipendiem na kuchyňských stolech. Tygři hráli tréninkový zápas s rivalským týmem z Říčan. A Procházkův startér právě daroval metu zdarma už třetímu pálkaři v řadě. Plné mety. Klukovy ramena byly vytažené až k uším jako u želvy stahující se do krunýře. Jeho došlapová noha lítala všude možně. Každý nadhoz byl jen hádanka mezi zadním plotem a pálkařovým hrudníkem. Ta panika byla vidět v reálném čase. Způsob, jakým mu po každém míčku střelili oči k lavičce a hledali povolení k tomu, aby se mohl úplně složit a Procházka přecházel za plotem střídačky čelisti pevně sevřené. Potřeboval střídajícího nadhazovače, relivera, ale
Jeho záložní ruka, levák jménem Gábina, respektive Gabriel, byl mimo hru s vymknutým zápěstím z pálkařského tréninku před 2 dny. Bullpen byl mrtvý, nikdo se nerozcvičoval, nikdo nebyl k dispozici. V největší hodnotící den léta nezbyli Tigrům z výšin přesně žádní nadhazovači. V tu chvíli Tomáš přistoupil k drátěnému plotu. Už jste slyšeli, co řekl. A slyšeli jste, co odpověděl Procházka. Ale tady je to, co se stalo mezi těmi 2 větami. Část, kterou žádný mobil nezachytil. Část, která změnila tvar následující hodiny. Tomáš neuhnul před smíchem, neudělal krok zpět, nesklopil oči, stál u toho plotu s prsty zaháknutými v kovu, ramena rovná a řekl ještě jednu věc potichu, technicky. Ten typ věty, která pochází od někoho, kdo studoval něco mnohem déle, než kdokoliv kolem něj vůbec dával pozor. Váš nadhazovač při vypuštění pouští loket pod rameno. Proto přehazuje o 15 čísel každičký nadhoz. Smích na tribunách prořídl. Ne proto, že by lidé rozuměli mechanice, ale protože pochopili ten tón. To nebyl kluk, co hádal. To byl kluk, co věděl. Procházkův obličej se změnil, protože Tomáš měl pravdu. A kdokoliv, kdo opravdu rozuměl mechanice nadhazování, to slyšel. Ne jako urážku, ale jako chirurgickou diagnózu. Ta korekce, kterou Procházka drilloval do vlastního nadhazovače před pár týdny, zamknutí lokte, úhel ramene, byla přesně ta mechanická chyba, která klukovi právě teď na showcase před skauty ničila kontrolu nad míčkem. A 14letý kluk, který za 1000 sekal vnější pole, mu to právě vysvětlil v jedné čisté větě skrz drátěný plot. Starší skaut se naklonil na židli dopředu, nepodíval se na Procházku, nepodíval se na nadhazovací kopec, na střídačku ani na výsledkovou tabuli. Podíval se na Tomáše přímo. Způsobem, jakým se muž dívá na něco, co celou dobu hledal a právě našel na tom posledním místě, kde by to čekal. Něco si napsal do bloku, pomalu, záměrně. 2krát to podtrhl. Rodiče, kteří se předtím smáli, se zavrtěli na sedadlech. Ne všichni, ale dost z nich. Protože je rozdíl mezi tím, když se smějete klukovi, co říká nějakou hloupost, a když se smějete klukovi, co řekne něco, co se ukáže jako pravda. A pár z nich, ti, co hráli baseball na střední, ti, co chápali, co loket pod ramenem při vypuštění, vlastně znamená, se přestali smát už před 30 sekundami. Jenom ještě nic neřekli. Mobil, co to streamoval živě, stále běžel. Člověk, který ho držel, si neuvědomil, že natáčí nejdůležitější okamžik celé akce. A nedělo se to na hřišti, dělo se to u drátěného plotu mezi 14letým klukem v pracovních botách a mužem s poznámkovým blokem. Něco pod celým tím hlukem, tím smíchem, brebentěním, vrzáním hliníkových tribun se posunulo. Jako když se pohne půda dřív, než se povrch roztrhne. Ještě to nevidíte, ale už to cítíte v nohách, cítíte to ve způsobu, jakým rozhovory utychají uprostřed věty. Cítíte to v tom, jak se oči začínají stáčet k plotu místo na hřiště. Tomášovy prsty zůstaly zaháknuté v pletivu. Stále byl venku, stále to byl kluk, co sekal trávu, stále byl neviditelný na soupisce, v rozpisu, na týmové fotce, ale poprvé za 2 roky dával vnitřek pozor. Procházka udělal to, co muži jako on dělají vždycky, když z nich někdo, kdo nic nemá, udělá před všemi, na které se snaží zapůsobit malého hlupáka. Nestichl, začal být hlasitější. Otočil se na svého asistenta, tichého chlápka jménem Radek, který měl na starosti tréninky v bullpenu a vybavení a řekl to tak nahlas, aby ho slyšela celá tribuna, aby si byl jistý, že ho uslyší každý rodič, každý hráč, každý scout. Tak pan Zahradník si teď myslí, že je trenér nadhazovačů. Co dál? Kluk, co vynáší koše, chce trénovat tým. Pár rodičů se zasmálo, ten bezpečný druh smíchu, a ten, který si vybere vítěznou stranu ještě předtím, než rvačka vůbec skončí. Radek se podíval na Tomáše a pak na Procházku. Nezasmál se, ale ani nic neřekl. Stáhl si kšiltovku níž do čela a zíral do antuky mezi svýma botama.
pamatujte si tenhle okamžik. Radkovo mlčení ho teď bude stát spánek na několik týdnů a bude na něm záležet víc, než na čemkoliv, co dneska Procházka řekne. Jeden otec na tribuně v polokošili s drahými slunečními brýlemi a hlasem, který nesl, jako by byl zvyklý, že ho všichni poslouchají, zařval: radši mu zkontrolujte kapsy. Aby nám to neukradl mety a vybavení, smích se zdvojnásobil, byl hlasitější, zlejší, ten typ smíchu, který se živí sám sebou, ten, který nepotřebuje být vtipný, potřebuje jen terč. A přidali se další dva rodiče. Jeden z nich ukázal na Tomášovi pracovní boty a prohodil něco o pravidlech oblékání. Další křikl, že by ho měli nechat podepsat papír o odpovědnosti za všechen ten čas, co jim tu marní. Matka v první řadě odvrátila tvár, zjevně jí to nebylo příjemné, ale nechala si pusu zavřenou. Kluk, co to strámoval na mobilu, namířil kameru na Tomášův obličej a hledal nějakou reakci. Hledal sly. Hledal obsah pro sítě. Ani jediný člověk na těch tribunách se nepostavil a neřekl: to už stačí. Ani jeden. Tomáš absorboval každé slovo. Žádné slzy, žádná sevřená čelist, žádné dramatické zírání, žádné třesoucí se ruce. Prostě jen sundal ruce z plotu, udělal jeden krok vzad a čekal. Jeho postoj se nezměnil, jeho dýchání se nezměnilo. Oči nespustil z nadhazovacího kopce. Sledoval trápícího se nadhazovače tak, jako chirurg sleduje operaci, která se začíná hroutit. Ne s emocemi, ale s přesností. Nebyl naštvaný. Vztek je to, co se stane, když vás překvapí něčí krutost. Tomáš překvapený nebyl. Zpracovával informace. Už věděl, co se tam na kopci rozbilo. Věděl to už 20 minut. Věděl, jak to spravit. A s tichou jistotou někoho, kdo byl celý život podceňován, věděl i to, že někdo tady mu to nedovolí. Tým z Říčan znovu skóroval. Tvrdý odpal do pravého středu vyčistil mety. Přes domácí metu přeběhly 4 body. Tegři na předváděcí akci krváceli a Procházkův krk chytal barvu antuky z vnitřního pole. Desky v ruce se mu mírně třásly. Rodiče, kteří se před chvílí smáli, teď odvraceli zrak. Ne od Tomáše, ne od hřiště, prostě odvraceli zrak, protože sledovat, jak se váš drahý program hroutí přes zraky hodnotitelů, už není žádná zábava. Pak se stala ta nečekaná věc. Starší skaut vstal ze své skládací židle pomalu. Zastrčil si poznámkový blok pod paži, došel k linii plotu a zastavil se v úseku, kde stál Tomáš. Nepředstavil se, nezeptal se na Tomášovo jméno, nevzal na vědomí ten smích ani ty urážky. Prostě se jen opřel o zábradlí a promluvil konverzačně, jen tak mimochodem. Způsobem, jakým byste testovali teorii, kterou už máte z 80% potvrzenou. Co bys hodil jako první na dost klukovi, co se lepí na domácí metu? Tomáš ani nemrkl. A fastball na vnitřní stranu ve výšce pásu. Ne proto, abych ho trefil, abych mu posunul nohy. Pak change-up nízko a ven. Půjde po něm. Scout naklonil hlavu. Ta odpověď přišla moc rychle, moc čistě, žádné zaváhání, žádné vytáčky. Jako když se zeptáte tesaře, jaký hřebík použít. Odpověď už byla nabitá dřív, než otázka vůbec dopadla. Podíval se na Tomáše tak, jako se člověk dívá na zámek, když si uvědomí, že klíč měl celou dobu v kapse. Něco si napsal do bloku, zavřel ho a vrátil se ke své židli, aniž by řekl jediné další slovo. Žádné našledanou, žádné vysvětlování, jen se otočil a odešel. Tomáš nevěděl, co ten muž napsal. Neznal jeho jméno, jeho titul, ani pro jakou organizaci pracoval, ale věděl, že ten muž naslouchal. Opravdu naslouchal. Ne tak, jak dospělí naslouchají, když jsou slušní, ale tak, jak naslouchají, když si dělají poznámky. A v Tomášově světě drátěných plotů, škvárobetonových zdí a rán, kdy vás nikdo nevidí, bylo takové naslouchání vzácnější než pochvala. Bylo to vzácnější, než když si vás vůbec někdo všimne. Procházka to viděl. Viděl skauta bavit se s panem Zahradníkem. Jeho výraz prošel 3 emocemi za 2 vteřiny. Zmatek,
podrážděnost a pak něco tvrdšího, něco teritoriálního. Skaut se na jeho akci radí s klukem, co přijel na kole. Příběh, který Procházka kontroloval, příběh o penězích, přístupu a rodokmenech, mu v reálném čase proklouzával mezi prsty. Rázně došel k plotu. Tentokrát stišil hlas. Bylo to soukromé. Šepot s vyceněnými zuby. Nevím, na co si tu hraješ, ale jestli do 5 minut nezmizíš z tohohle pozemku, volám policii. A oba moc dobře víme, jak to pro kluka, jako si ty, skončí. Ta hrozba visela ve vzduchu jako kours. Než stihl Tomáš odpovědět, než se musel rozhodnout, jestli to spolkne a odejde, vložil se do toho Radek. Žádný proslov, žádné hrdinství, jen čistá praktičnost. Přišel k Procházkovi, ruce v zadních kapsách a řekl to tak, jako by navrhoval změnu v sestavě v 6. směně debaklu, o který už dávno nikdo nestojí. Davide, tečeme o 4 body a v penu nemáme žádnou ruku. Nech toho kluka čelit 3 pálkařům. Když to nedá, tak půjde. Nic se neděje. Procházka zíral na Radka, jako by mu ten chlap právě navrhl kontumaci. Ale pak se manažerovi po tváři něco myhlo. Pomalý, zlý, kalkulující úsměv. Ten typ, co nevychází z humoru. Ten typ, co pochází z toho, že vidíte příležitost, protože Procházkovi najednou došlo, že 3 pálkaři znamenají 3 šance, aby Tomáš selhal na veřejnosti, na kameru, před skauty a rodiči a každým klukem na obou soupiskách. 3 veřejná ponížení místo 1 a pak Tomáš na dobro odejde. A ten příběh se napíše sám, ten pomatený sekač trávy, co si myslel, že může hrát s opravdovými hráči. Procházka se otočil zpátky k plotu. Jeho hlas byl zase hlasitý, herecky hlasitý, slyšitelný pro celou tribunu. Fajn. Chceš nadhazovat? Nadhazuj. 3 pálkaři. Jestli pustíš 1 odpal, 1 single, 1 metu zdarma, cokoliv, co není strikeout, odejdeš a už se sem nikdy nevrátíš. Nikdy. Nebudeš tu sekat, nebudeš se koukat, nebudeš stát za tímhle plotem. Skončil si. Odmlčel se. Nechal ta slova dolehnout. To jsou podmínky. Ber nebo sedni na kolo a jeď domů. Tomáš se na Procházku podíval ne s hněvem, ne se strachem, s něčím, co se blížilo trpělivosti. Jak byste se dívali na zamčené dveře, za kterými jste 2 roky čekali? Přikývl. Jednou. 3 pálkaři. Řekl, že je vyautuje všechny. A myslel to naprosto vážně. Někdo odjistil branku zevnitř. Kov zadral, zasekl se a pak se otevřel se zvukem, jako by povoloval zámek. Malé kovové prasknutí, které bylo hlasitější, než by mělo být, protože všechny ostatní zvuky v areálu utichly. Tomáš prošel dovnitř. 2 roky byl na druhé straně toho pletiva. Prostrkával jim prsty, díval se přes jeho otvory ve tvaru diamantu. Učil se z paměti celý sport přes kovovou stěnu, kterou nikdy nesměl překročit. Teď poprvé byl Tomáš Šebek uvnitř. Jeho pracovní boty zanechávaly otisky v antuce u mantinelu. S každým krokem se zvedl obláček červené hlíny. Slunce bylo přímo nad hlavou. Žádný stín, žádné temné kouty. Nebylo se kam schovat. A každé jednotlivé oko v tom areálu se upíralo na kluka, co tam neměl co pohledávat. Tomáš prošel vnitřním polem tak, jak muž vstupuje do místnosti, která ho tam nechce. Klidně, beze spěchu, v pracovních botách, po udržované antuce. Hráči na střídačce zírali, pár se jich ušklíblo, 1 kluk dloubl do spoluhráče a za rukavicí mu něco pošeptal. Tomáš si toho nevšiml, nebo pokud ano, na jeho tváři se to neprojevilo. Jeho oči byly zamčené na nadhazovacím kopci. Stoupl si na nadhazovací prkno, cítil ho pod podrážkami svých bot. Hlína tu byla jiná, měkká, urovnaná, udržovaná, ne jako ta udusaná zem za řadovým domkem. Podíval se na křídové čáry, na čistou geometrii, 18,4 metru k domácí metě. Tuhle vzdálenost hodil snad 10 000krát proti zdi ze škvarobetonu, ale ještě někdy, když na druhém konci stál pálkař. A pak přišel problém, na který nikdo nemyslel. Tomáš neměl rukavici, kečer se podíval na Procházku. Procházka si založil ruce a usmál se, nehodlal mu žádnou nabídnout.
proč by to dělal. Čím rychleji se tenhle kluk strapní, tím rychleji padne lekce na úrodnou půdu. Radek doběhl na kopec a beze slova vytáhl rukavici ze své vlastní tašky. Rukavice pro dospělého polaře, ošoupaná kůže, o číslo větší, vonělá po oleji a letech práce někoho jiného. Tomáš do ní vklouzl rukou. Dvakrát ji onu přikývl. Bude stačit. Rozhodčí zavolal na rozcvičku 5 hodů. První 2 lehké, snadné, aby našel ten pocit. Kečer si nastavil terče. Tomáš je trefil. Nic mimořádného. Pár rodičů se vrátilo k rozhovorům. Možná to bude rychlé a nudné. Třetí cvičný hod změnil vzduch. Míček narazil do Kečerovy rukavice s prásknutím, které vůbec nesedělo ke klukovi, co ho hodil. Ostré, čisté, kůže na kůži, ten typ mlasknutí, co doštípe Kečerovu ruku a donutí trenéra nadhazovačů zastavit se uprostřed věty. Kečer se podíval na svou vlastní dlaň, pak zhlédl k Tomášovi s otazníkem ve tváři. Jeden rodič na tribuně se přestal bavit uprostřed slova. Ta věta mu prostě umřela v puse. Chukot po celém areálu utichl. Nebylo to ještě ticho, ale frekvence se změnila. Jako když v místnosti stichne šum, protože někdo otevře dveře, které neměly být otevřeny. První pálkař zříčan rychlé ruce, kompaktní švih, zaryl se do boxu a nalepil se na metu, přední noha otevřená. Váha dopředu, připravený odpalovat. Ty pálkaře, který trestá chyby a provokuje vás, abyste hodili na vnitřní stranu. Tomáš si ho prohlížel, sprkna, viděl ten otevřený postoj, viděl ruce, viděl přesně to, co popsal skautovi před 20 minutami. První nadhoz, fastball na vnější půlku, těsně mimo metu, bal 1. Pálkař to pustil. Tomáš to tak chtěl. Chtěl, aby se pálkař naklonil nad metu, natahoval se, čekal něco měkkého. Druhý nadhoz, fastball na roh ve výšce prsou. Pálkař se na to jen podíval. Hlášený strike, stav 1-1. Teď pálkař přemýšlel, časoval si to, přizpůsoboval se přesvědčený, že tenhle kluk hází jen fastbally. Tomáš se zoupl, kopl nohou a hodil první dokonalý nadhoz. Fastball, vnitřní roh ve výšce pásu, 120 km za hodinu. Míček vyletěl z Tomášovy ruky po křivce, která vypadala, že míří přímo na pálkařův bok. Kluk uhnul, ruce mu vystartovaly, pak zmrzly. Míček se zařízl zpátky přes vnitřní roh a praštil do Kečerovy rukavice ukolenou smasknutím, které se odrazilo od zadního plotu. Strike. Pálkař mrkl. Míček se pohnul. Ne o moc, ale dost. Dost na to, aby zmrazil kluka, co odpaluje od svých 6 let. Další nadhoz, fastballovnější hrana. Pálkař švihl pozdě, hrozně pozdě. Míček už byl v rukavici dřív, než pálka vůbec prošla. A načasování bylo v troskách. Strike 3. Pálkař číslo 1 odcházel zpátky na střídačku v tichosti. Nepráskl pálkou, nekopal do hlíny, prostě jen šel. Jako chlap, co opouští místnost, kde se stalo něco, co nedokáže nikomu vysvětlit, dokonce ani sám sobě. Tribunou projelo zašumění. Procházka rozpojil skřížené paže. Starší skaut odložil propisku a jen se díval. Tomáš nedal nic najevo, dostal míček zpátky, jednou ho otřel o kraťasy, zadíval se pro znamení. Jeden dole. Ale štěstí se může na každého usmát jednou. A další pálkař byl větší, silnější a naštvaný. 4. pálkař v pořadí clean-up hitter, široká ramena, tlustá zápěstí. Pálku nesl jako osobní zbraň. V přípravném kruhu švihal velkými, táhlými oblouky, z kterých češelo. Pošlu tenhle míček někam hodně daleko. Nastoupil, upravil si helmu a zíral na Tomáše spod kšiltu, jako by chtěl ten kopec rovnou zapálit. Tenhle kluk sledoval, jak první pálkař pohořel. Přizpůsobil se. Čekal na fastball, lovil rychlost, připravený naskočit na cokoliv tvrdého a nechat Tomáše za to zaplatit. Tomáš mu dal to, co chtěl. První nadhoz, fastball nahoru a blízko k tělu. Pálkař švil tvrdě, rychle a fauloval to rovnou dozadu, do pletiva. Strike 1. Švih to byl těsný, nebezpečně těsný. Tenhle kluk měl na pálce rychlost, která vás mohla bolet. Druhý nadhoz. Fastball točící se pryč. Pálkař se natáhl, fauloval koncem pálky do hlíny.
Strike 2. Trefoval se stěží, ale trefoval. Tribuny ožily. Tenhle souboj na pálce měl grády. Pálkař vystoupil z boxu, oklepal si kopačky, ještě více nalepil na metu a přímo provokoval Tomáše, aby mu hodil na vnitřní stranu. Každý sval v jeho těle byl připravený na fastball, uzamčený, jistý. Tomáš se zoupl. Stejná rychlost paže, stejný úhel ruky, stejný výkop, naprosto identická mechanika. Každá jednotlivá část hodu křičela, že to bude fastball. Míček vyletěl z ruky a plaval. Druhý perfektní nadhoz, change-up, stejné vypuštění, stejný pohyb, ale míček se vznášel. Zadrhával se směrem k metě jako zatajený dech, o 15 kilometrů pomalejší než fastball, na který pálkař tak dychtivě čekal. Už do toho šel naplno. Jeho švih vystřelil moc brzy, tvrdě a šel spodem. Pálka prořízla jen prázdný vzduch, násilný prázdný švih, který ho málem strhl na zem. Míček dorazil do kečrovy rukavice o celou dobu později, než skončil švih. Rozdíl mezi pálkou a míčkem byl ponižující. Nebylo to těsné, byl to propastný kanion. Strike 3. Pálkař se vytočil do vývrtky, zadní koleno kleslo, helma se naklonila, pálka mu visela za zády ve vzduchu jako otázka, na kterou nikdo na tomhle stadionu neznal odpověď. Tribuny stichly, nezdvořile tiše, ale šokovaně tiše. Ten typ, kdy se lidé podívají na sebe, než se podívají na hřiště, protože potřebují, aby jim cizí tvář potvrdila, že to, co právě viděli, bylo skutečné. Hlas ze třetí řady, sotva na čepot, kde se tenhle kluk vzal. Procházka stál úplně nehybně, žádné desky v ruce, žádné štěkání, žádné přecházení. Jen tam stál s rukama podél těla jako chlap, který z druhé strany ulice sleduje, jak mu hoří vlastní dům a zjišťuje, že nechal zapnutý sporák. Ten mladší skaut měl už venku mobil. Už si nedělal poznámky. Nahrával to. 2 dole, 1 zbývá. Ale třetí pálkař celou tu dobu sledoval úplně všechno. A on se nehodlal honit za každou blbostí. Tenhle byl jiný. Bylo to vidět z toho, jak kráčel k metě. Žádné machrování, žádná agrese, chytil pálku výš, zkrátil postoj a zhluboka se nadechl, než nastoupil do boxu. Chytrý kluk. Sledoval, jak 2 jeho spoluhráči švihli na prázdno do fastballů a pak se oháněli po handžepu, po kterém vypadali jako naprostí idioti. On stejnou chybu neudělá, bude trpělivý, disciplinovaný. Nechá Tomáše pracovat. Meta zdarma bude stačit. Faul, který udrží hru naživu, cokoliv, čím zabrání čistému stolu a dokáže, že kluk, co seká trávu, je nakonec taky jen člověk. První nadhoz, fastball na vnější straně, pálkař to nechal plavat. Bal 1, druhý nadhoz, change-up dolů, přečetl ho hned, nechal ho jít. Bal 2, stav 2-0. Na střídačce si Procházka dovolil tenký úsměv. Ruce se mu nepatrně uvolnily. Dav se pohnul. Poprvé za 5 minut se zpátky připlížila pochybnost. Možná ti 2 pálkaři byli jediné představení. Možná tomu klukovi došly triky. Možná měl Procházka celou dobu pravdu. Tomáš se stoupil z prkna, nadechl se. Nebyl to nádech na odiv, ale skutečný nádech. Ten, co uděláte, když se rozhodujete o něčem, na čem vážně záleží. Vrátil se s fastballem na vnitřní roh. Pálkař zamrzl. Strike 1, 2-1, další nadhoz, change-up na vnější půlku. Pálkař švihl, fauloval to prudce dolů po čáře první mety. Skoro se trefil, skoro to odpálil daleko. 2-2, plný stav, plná bitva. A pak se v areálu něco stalo. Smrštil se. Celý svět se svrkl na 18 metrů červené antuky a bílé křídy. Cikády utichly. Zavlažovací systém se vypnul. Žádní rodiče, co by si něco šeptali za slunečními brýlemi. Stánek s občerstvením utichl. Vánek lehl. Dokonce i mobil, co to strémoval živě, jako by zadržel dech. Tomáš ještě jednou sestoupil z prkna a ze zády povaloval míček v holé ruce. Prsty mu přecházely po švech. Pomalu, záměrně obracel míček a hledal úchop. Tady je to, co nikdo v tom parku nevěděl. Tomáš ještě nehodil curveball, svůj točený nadhoz, ani jednou. Ne prvnímu pálkaři, ne druhému, ne při rozcvičce. Celou tu dobu to schovával, šetřil si to,
Nechal si svou nejlepší kartu na stole lícem dolů přesně pro ten moment, kdy na ní bude záležet víc než na čemkoliv jiném, co kdy ve svém životě udělal. Starší skout věděl, že něco přijde. Naklonil se tak daleko dopředu, až mu pod tou váhou skřípala skládací židle. Radek to věděl. Sledoval Tomáš, jak házel kurvebaly proti zdi ze škvárobetonu, míče, které měnily směr tak prudce, jako by za ně někdo z boku zatáhl na rybářském vlasci. Ale Procházka to nevěděl. A ten pálkař to už vůbec nevěděl. Tomáš znovu nastoupil na prkno, připravil se. Kečer ukázal jeden prst. Tomáš kroutil hlavou, 2 prsty. Zavrtěl hlavou. Kečer zaváhal, pak ukázal 3. Tomáš přikývil, zoupl se, kopl, sáhl dozadu. Stejná rychlost paže, stejný úhel, stejné úplně všechno. A vypustil 3. perfektní nadhoz. Kurvebol. Míček opustil Tomášovu ruku ve výšce hrudníku. Pálkaři se rozšířili oči. Přečetl to jako chybu, jako visící nadhoz, dárek ležící uprostřed zóny, co jen prosí o to, aby ho někdo rozbil na padrť. Váha se přesunula dopředu, ruce se nabily, švih začal a pak ten míček prostě spadl. Spadl, jako by sjel ze stolu, jako by zemská přitažlivost natáhla obě ruce a vytrhla ho ze vzduchu. Míček se propadl z výšky hrudníku na úroveň kolen v prostoru jednoho mrknutí. Pořád se točil, pořád kouzal a zaril se do Kečerovy rukavice se zvukem, který práskl o mantinel a rozlehl se přes všechna 4 hřiště. Pálkařův švih přešel horem, vysoko přesněj. Zadní koleno se mu podlomilo a narazilo do hlíny. Helma mu sjela dopředu přes oči. Pálka mu vyklouzla z rukou a zacinkala o domácí metu jako projev absolutní kapitulace. Strike 3. Tým je venku. Slib byl splněn. A pak nic. Celé 3 sekundy se nedělo vůbec nic. Nikdo se nepohnul. Nikdo nepromluvil, nikdo nedýchal. Rozhodčí stál zmrzlý s pěstmi stále ve vzduchu. Kečer zůstal v dřepu a zíral na míček v rukavici, jako by právě přiletěl z jiné planety. Tomáš stál na nadhazovacím kopci, klidný, tichý. Půjčená rukavice podél těla, pracovní boty zabořené do červené antuky, 3 sekundy absolutního ticha. Pak jediné tlesknutí, jediný pár rukou, někde nahoře na tribuně, jen jeden člověk, pak další, pak 3, pak 5, pak 10, pak se protrhla hráz. Potlesk narazil na areál jako vlna, na vlnolam, nezdvořilý potlesk. Neroztroušené golfové tleskání. Ten druh, co vytáhne lidi ze sedadel dřív, než jim k tomu mozek vůbec dá svolení. Ten druh, kdy se cizinci podívají na cizince a přikývnou, protože právě byli svědky něčeho, o čem se budou bavit ještě roky. Matka, co si zakrývala pusu, teď stála na nohou a ruce měla nad hlavou. Otec, co hodil ten vtip o kontrole Tomášových kapes, taky stál. Dlaně měl červené. Jeho vtip byl trvale vymazán z jakékoliv další konverzace. Kluk na střídačce Tigrů se naklonil ke spoluhráči. Ty vole, on to dal v pracovních botách. 3 pálkaři, 3 strajkouty, 3 perfektní nadhozy. Fastball, co by mohl malovat rohy, change-up, co se vznášel a curveball, co spadl z povrchu zemského. Chudej romský kluk, co za 1000 sekal trávu, právě všechny vyautoval v pracovních botách s půjčenou rukavicí na kopci, na kterém v životě nestál. Talent se nezajímá o to, jaké máte boty. Potlesk neustával. Dál rostl a valil se přes tribuny, jako by živil sám sebe. Lidé, kteří před 2 minutami vůbec nedávali pozor, stáli na nohou. Lidé, co se Tomášovi smáli, tleskali ze všech nejvíc. Ne proto, že by si to zasloužili, ale protože ten moment byl větší než jejich strapnění a oni to věděli. Trenér Říčan přešel přes hřiště. Nemusel. Neměl žádnou povinnost vůbec vzít na vědomí kluka, co právě vyautoval 3 jeho nejlepší pálkaře, ale on došel na kopec, sundal si kšiltovku a podal Tomášovi ruku. Pevný stisk oběma rukama, takový ten, jaký si dospělí chlapi dávají, když slova zkrátka nestačí. I jeho hráči to sledovali ze střídačky. Pár z nich pomalu přikyvovalo. Respekt se nezajímá o to, jaký dres máte zrovna na sobě. Teď si najděte Procházku. Stál tam co posledních 10 minut. Na stejném místě, stejný golfový vozík za ním, ale všechno kolem něj se přeskládalo. Rodiče odpluli pryč. Nedramaticky, ne s úmyslem.
tím způsobem, jakým se dav přirozeně přeorganizuje kolem člověka, jehož autorita se právě vypařila v reálném čase, nikdo se na něj nedíval, nikdo se neptal na rozpis turnajů, nikdo mu netřásl rukou, nenabízel balenou vodu, ani se k němu nechoval jako k nejdůležitější osobě v areálu. Před 5 minutami byl David Procházka těžištěm celého basebalového areálu na výšinách. Teď stál uprostřed své vlastní předváděcí akce, obklopený svým vlastním programem a byl naprosto neomylně sám. Osoba, co to na mobilu strámovala živě, otočila kameru na Procházku v obličej. Nevšiml si toho ale 1200 cizích lidí na internetu ano. Desky mu visely u boku jako rekvizita z představení, které bylo zrušeno v polovině. Pilotky měl pořád nasazené, ale nedokázali schovat ty čelisti, nedokázali schovat ten postoj, nedokázali schovat ten pomalý, viditelný kolaps muže, co si uvědomil, že každé slovo, které za poslední hodinu pronesl, každá urážka, každá výhrůžka, každé opovržení, to všechno ukázal jako omyl kluk bez kopaček, bez rukavice a bez pozvánky. Starší Skout vstal ze své skládací židle. K Tomášovi kráčel pomalým, odměřeným krokem muže, který strávil 3 desetiletí hodnocením talentů a zjistil, že ti, kteří mění hru, málo kdy vypadají tak, jak očekáváte. Sundal si kšiltovku, což je gesto úcty, kterého se klukům v Tomášově věku od takových mužů dostane jen zřídka a natáhl ruku. Synku, jmenuji se Milan Anděl. Jsem regionální ředitel pro Českou basebalovou akademii v Brně. Dělám tohle už 31 let a viděl jsem kluky z programu za 100 000, co nedokážou házet ani z poloviny tak čistě, jako ty dneska tady. Všechny si vyautoval v pracovních botách a s půjčenou rukavicí. Víc nepotřebuju vidět. Sáhl do větrovky a vytáhl vizitku, kterou podal Tomášovi. Malý obdélníček kartonu, co nevážil skoro nic, ale v té chvíli měl větší váhu než všechno, co Tomáš vlastnil. Tomáš ji chytil oběma rukama, podíval se na jméno, na logo, na číslo, pak vzhlédl ke skautovi a řekl jen 6 slov. Já chci prostě jenom hrát baseball. Žádné naparování, žádná vítězná řeč, žádný monolog o pomstě. 6 čistých slov, co dopadla tvrději než cokoliv, co Procházka vyřkl za celé dopoledne. Slova, která nesla více důstojnosti, více klidu a více úrovně, než program za 60 000 vyprodukoval za 3 sezóny. Procházka přistoupil blíž, nemohl si pomoct. Brýle už měl dole, zastrčené za límečkem. Jeho hlas obrátil, byl najednou hladký, rozumný a velkorysý. Hele Tomáši, viď? Měli bychom si promluvit o tom, jak tě dostat k nám. Vidím, že máš opravdové vlohy a se správným trenérským zázemím. Snažil se to získat, snažil se přivlastnit si to, čemu se předtím posmíval. Snažil se přepsat 10 minut krutosti na příběh o objevu, ve kterém by byl on tím, kdo drží pero. Radek si stoupl mezi ně žádný proslov, žádné zvedání hlasu, jen se postavil vedle Tomáše dost blízko na to, aby to něco znamenalo a dost nonchalantně na to, aby nespůsobil scénu a podíval se na skauta, ne na Procházku. Oslovil skauta napřímo, jako by manažer nestál metr od něj. Za tohohle kluka se můžu zaručit. Sledoval jsem ho házet proti zdi ze škvárobetonových tvárnic za babiččiným starým domkem 2 roky, každý boží večer, a ať pršelo nebo svítilo slunce. Jezdím kolem cestou na trénink. Vidím, co jeho paže dokáže už od jeho 12 let. Odmlčel se. Něco se mu myhlo tváří. Ten typ výrazu, který pochází z toho, když nahlas řeknete to, co jste měli říct už dávno. Měl jsem to říct dřív. Hlas se mu zlomil jen maličko, ale dostatečně. Dostatečně na to, aby všichni stojící v tom kruhu slyšeli, jak 2 roky viny proráží na povrch. Radek to věděl. Každý boží večer po 2 roky jezdil kolem toho domku cestou na výšiny. Zpomaloval u značky stop na rohu
a přes přední sklo sledoval, jak Tomáš hází teniskákem proti tvárnicím s mechanikou, která byla čistší, ostřejší a přirozenější než cokoliv, co ten elitní program kdy vyprodukoval. Sledoval, jak se klukova pozice ruky měsíc po měsíci zlepšuje. Sledoval, jak se vyvíjí curveball. Viděl, jak se jednoho letního večera objevil change-up jako kouzelnický trik, který se Tomáš naučil sám. A neřekl vůbec nic. Ani jedno slovo, protože to tady řídil Procházka, protože program měl pravidla ohledně toho, kdo tam patří a kdo ne. Protože plot byl vždycky zavřený a Radek nikdy nebyl ten, kdo držel klíč. Projel kolem té zdi 200krát a 200krát držel jazyk za zuby až do dneška. Dnes to ticho stálo víc než řeč. Procházka tam stál, pusu napůl otevřenou, nebylo v ní nic. Podíval se na Radka, svého tichého, poslušného asistenta za celé 3 sezóny a poprvé si uvědomil, že ta loajalita, kterou si spletl se souhlasem, byla ve skutečnosti pocitem viny. A vina se právě vyčerpala. Scout stiskl Tomášovi rameno. Tento týden se ozveme, přines si svoji pravačku, všechno ostatní zařídíme my. Hřiště se vyprazňovalo pomalu, jak se to stává u míst, kde se odehraje něco, co si lidé potřebují vzít s sebou, než můžou odejít. A rodiče skládali židle, bůrali partystany a nakládali chladěcí boxy do velkých SUV, ale ty rozhovory byly jiné, tižší, opatrnější. Každá skupina dospělých jdoucí k parkovišti měla nějakou verzi téže věty. Viděl jsi toho kluka? Tomáš stál u kůlny na nářadí, adrenalin vyprchával, ruce se mu začínaly třást nestrachy, ale z takového toho uvolnění, které přichází po té, co se držíte pohromadě déle, než by kdokoliv musel. Podíval se na půjčenou rukavici na levé ruce, Radkovu rukavici, pomalu ji sundal, držel ji oběma rukama a došel k němu. Tady, děkuju. Radek se podíval na rukavici, pak na Tomáše. Nevzal si ji, položil na ní ruku a odstrčil ji zpátky. Nech si ji. Teď je tvoje. Na to Tomáš neměl slova. Tiskl rukavici na hrudi. Kůže byla teplá od slunce a směň. Voněla po oleji na kůži, červené antuce a po letech něčích cizích chytání. Rozbitá tisícovkami tréninkových opakování. Změkčená potem a časem. Byla to první opravdová basebalová rukavice, kterou kdy Tomáš Šebek vlastnil, nepůjčená, nedočasná, jen jeho. Přitiskl si ji k žebrům a cítil to teplo skrz tričko. Oči ho štípaly. Jednou mrkl. To bylo všechno, co si dovolil. Radek vytáhl telefon. Potřebuješ někomu zavolat? Tomáš vytočil babiččino číslo. Vzala to na první zazvonění, ne na druhé, ne na třetí, na první, protože od chvíle, co to ráno odešel, seděla u telefonu. Nevěděla, co se děje na výšinách. Jen viděla, že její vnuk tam je a ona čekala. Vždycky čekala, i když nevěděla, na co přesně čeká. Babi, já dneska nadhazoval na opravdovém hřišti z opravdového kopce proti opravdovým pálkařům. Na druhé straně bylo ticho. Nezmatené ticho, nepozorné ticho. Ten typ ticha, co naslouchá celým tělem, ten druh, co drží prostor, aby mohlo dopadnout něco velkého. 3 pálkaři, vyautoval jsem všechny 3. Další ticho. Pak měkce vyrovnaně jistě, jako by četla z něčeho, co si už před lety napsala do srdce. Já vím, chlapečku, věděla jsem to. Ta zeď mi řekla všechno, co jsem potřebovala slyšet. Tomáš zavřel oči, nechal ta slova dopadnout tam, kam měla. Areál už byl téměř prázdný. Poslední Kodiaq vyjel z parkoviště s krupnutím štěrku. Nálepka elitního týmu zachytila odpolední světlo. Procházka seděl na samém okraji parkoviště ve svém golfovém vozíku, motor vypnutý, ruce na volantu. Nikam se nechystal, díval se na kopec, na prkno, na stopy v antuce, otisky pracovních bot, na stopy kopaček, přesně na to místo, kde 14letý kluk za 10 minut a z 9 nadhozy zrušil 3 sezóny jeho autority. Ten živý přenos pořád koloval po sítích. To on ještě nevěděl. Zjistí to až večer. Neodjel, prostě seděl. Tomáš vrátil mobil, strčil si rukavici do podpaží a šel ke svému kolu. Kartička ležela v kapse, její okraje už byly měkké od potu a letního pražského vedra. Stejná cesta domů, stejné kolo, stejné pedály, ale bylo to jiné.
Toho večera se Tomáš postavil před tu zeď stvárnic, rukavici na ruce, teniskový míček v dlani. Hodil 3 nadhozy, stejně jako každý večer. Stejné prásknutí o zeď, stejný rytmus. Ale dnes večer vyšla babička ven, nedívala se z kuchyňského okna. Prošla zadními dveřmi, opatrně se posadila na betonový schod a zůstala sedět. Sledovala všechny 3 nadhozy, úplně všechny. Když skončil, zatleskala. 3 pomalá tlesknutí nenahlasné, aby to slyšel někdo další, jen její ruce v tiché zahradě s blikajícími světluškami v trávě a oblohou, která se za domem barvila do fialova, první potlesk, na kterém kdy opravdu záleželo. O 3 týdny později prošel Tomáš Šebek přední branou České basebalové akademie v Brně, nebočním vchodem, nedírou v plotě, nezasekačkou, přední branou, na kterou byl znak akademie a banner s nápisem Rozvoj začíná příležitostí. Měl rukavici, Radkovu rukavici, teď už svou rukavici, měl kopačky. Týden po oné akci je Radek přivezl k domku, byli od kluka, co z nich vyrostl. Tomášova babička je vzala bez ptaní. Poznala laskavost schovanou pod tou výmluvou. Položila je k domovním dveřím a řekla, po večeři si je zkus. Padly dokonale. Zkouška byla krátká, Tomáš nepotřeboval předvádět zázrak podruhé, rozcvičil se, házel, trenéři to sledovali, vyměnili si kývnutí, ten rychlý bezešvý pohled, který si trenéři dávají, když našli něco, o čem nepotřebují diskutovat. Dostal se na soupisku. Plné stipendium, vybavení, cestování, turnajové poplatky, všechno pokryto. Jediná věc, kterou musel Tomáš přinést, byla jeho pravačka a ochota pracovat. Měl obojí, vždycky měl. Zpátky na výšinách to doznívalo tiše, ale reálně. A procházku v program to léto přišel o 2 rodiny. Ne kvůli hádce, ne kvůli nějakému dramatu, ale kvůli otázce, která začala kroužit po tribunách jako kouř po ohni. Kdo další je na druhé straně toho plotu a my ho nevidíme. Jakmile tu otázku uslyšíte, změní to způsob, jakým se díváte na každý drátěný plot, kolem kterého projdete. Radek odešel od Tigrů na konci srpna. Začal s víkendovými tréninky zdarma ve veřejném parku v Hloubětíně, otevřenými pro každého kluka, co chtěl házet, pálit nebo chytat, bez ohledu na to, co si jeho rodina mohla dovolit. Vedl to z korby svého pikupu. 2 kbelíky míčů, taška s použitými rukavicemi, přenosná pálkařská síť, co koupil z druhé ruky. Tomáš mu pomáhal o sobotách. První týden dorazili 4 kluci. Do konce měsíce jich bylo 11. V říjnu se museli rozdělit do 2 skupin, protože na jedno hřiště už se nevešli. Tady bych to mohl úhledně zabalit a říct vám, co to všechno znamená. Ale myslím, že to už víte. Tomáš Šebek nešel na ten kopec proto, aby někomu něco dokázal. A šel tam proto, že byl 2 roky připravený a nikdo se nenamáhal se ho zeptat. Každý večer házel proti zdi stvárnic. Ne proto, že mu to někdo nařídil, ne proto, že to vyžadoval nějaký program, ale protože smyslem byla ta práce samotná. Ta zeď se ho neptala na boty. Zeď si neúčtovala 60 000. Ta zeď mu prostě vracela přesně to, co do ní vložil. Pokaždé talent nečeká na pozvánku. Hází do zdi každý večer tak dlouho, dokud někdo neotevře bránu. 3 týdny po začátku sezóny v akademii odházel Tomáš svůj první oficiální zápas. Opravdový dres, opravdová základní sestava, opravdové kopačky, co drželi na prkně a neklouzali. Před svým prvním nadhozem se podíval na ten drátěný plot za domácí metou. Stejný diamantový vzor, stejné kovové pletivo. Strávil 2 roky sledováním baseballu skrz plot, který vypadal úplně přesně takhle. Vtlačoval do něj prsty, přesně to studoval, přesně o tom snil. Teď už věděl, jak vypadají ploty z obou stran. Usmál se, pak se zhoupl, kopl a hodil. Míček plácel do kečerovy rukavice, rozhodčí zvedl ruku, strike 1. Stejná ruka, stejné srdce, stejný kluk. Jenom trochu větší hřiště.
A někde v Lubětíně za starým řadovým domkem v Tiché ulici stojí zeď ze škváro-betonových tvárnic s odřeným flekem ve výšce hrudníku a na zadních schodech je plechovka a uvnitř sedí teniskový míček. Pořád tam je, jen pro jistotu,